Ahoj, já vás vítám a zároveň zdravím u dalšího tutoriálu na program Cinema 4D. V tomhle tutoriálu bychom si ukázali nějakou animaci 3D textu, kterou si pak můžete vložit do nějakého svého intra, videa, nebo já nevím do čeho. Bude to vypadat nějak takhle. Jo. Text, který bude nějak naanimovaný, vysune se a potom se rozpadne. Takže se do toho pustíme. Bude to, takže já si otevřu nový soubor. Tak. První, co udělám, hodím si tam podlahu. A hodím si tam text, který najdete pod MOGraph v tom horním meníčku. A dáte MO text. Tak, máme tady text. Tady v pravém dolním panelu máte nějaké ty možnosti, jak si nastavit text. Tak, já se omlouvám za lehké zdržení. Takže kde jsem to skončil? Mám vytvořený text a teďka ho budu dále upravovat. Tady v kolonce objekt si můžu nastavit hloubku objektu toho textu, takže tam dám nějakých 50. Do textu si napíšete ten svůj text, který tam bude. Jo. Teďka přejdeme do kolonky uzávěry. Jo, v tom objektu si můžete ještě nastavit písmo, zarovnat výšku, mezery a takové věci. Já doufám, že se mi to teďka zase nesekne. No, seklo. Mám vždycky jaký problém, když tady dělám to písmo, tak se mi to vždycky tak sekne trošku. No. Super. Tak jsem zpátky, já jsem si nastavil svoje písmo a tak teďka přejdeme, ještě si zvětšíme podlahu. Dáme podlahu, souřadnice, měřítko 400 třeba ke všemu. Jo, ať máme tu podlahu přes celé. Tak. A můžeme pokračovat. Tak já první udělám ten rozpad toho textu, jo. Takže dáme MOGraph. Jo, dáme MOGraph, polyFX a zobrazí se nám to tady. Ten polyFX přetáhneme na text, aby nám to bylo takhle pod tím. Rozklikneme polyFX, tohle pryč. Tak a teďka základní necháte tak, jak je. Souřadnice taky necháte tak, jak jsou. Objekt taky necháte. Transformaci u osy X, Y, Z nastavíte 0. Efektory necháte a úbytek dáte tvar lineární, můžete tam dát co chcete, můžete pak prozkoušet, já tam dám lineární. Teďka orientace osu -x, úbytek na 100% a teoreticky už by nám to mělo takhle se vlastně, když to přiblížím, tak se nám to takhle pěkně rozpadá. Tak, teďka už jenom naanimovat ten pohyb, takže tohle hodíme do bodu 0. Ještě za 0, ať to máme celé pryč. Takhle. Máme polyFX, teďka dáme souřadnice. Tak. Jsme tady, takhle si můžeme na to teda ještě jednou podívat. Hodíme to, ať je to celé pryč ten text, uděláme klíčový snímek, přejedeme až třeba na 75, klíčový snímek, roztáhneme text do plné šířky a uděláme další klíčový snímek. Teďka, když to hodíme na začátek, tak by se to mělo přehrát. Tak, výborně. Tak, tohle by bylo. Já ten celý MO text vytáhnu trošku nahoru. Fungovat by to mělo stejně. Jo.
Tak. Ještě jednou se na tom mrknu. Tak, je to v pořádku. A teďka, ať to nějak zkombinujeme, tak udělám ještě jeden MO text. A ten hodím někde. No, udělám objekt nejdřív. Napíšu tam třeba to present. Hloubku taky na takových těch 50. Jo. Písmo si tam zase dáte, jaké chcete. Uzávěry doporučuji zaoblené, je to hezčí totiž. Jo. A hodíme to někde doprostřed. Tak. Ať to vypadá ještě trošku nad podlahu, ať to nemáme v zemi. Tak. A vypadá to nějak takhle. Když to vyrenderuju ten pohled. Jo. Něco takového. Tam můžu změnit i to písmo a takové věci, jo. Ať to vypadá stejně. Teďka to dělat nebudu, protože by se mi to zase seklo. Tak. Jsme tady v tomhle a teďka naanimujeme tady tenhle text. Tak třeba, kdybych chtěl, ať přiletí ze zdola, tak ho dám pod podlahu, udělám klíčový snímek, pojedu třeba do té 75 zase, vytáhnu ho nahoru a udělám klíčový snímek. Teďka, když to zase pustím od začátku, tak se mi vlastně zobrazí tady tohle. Jo, nebo tam můžu, s tady tímhle textem můžu vlastně teďka dělat cokoliv. Můžu ho ještě nějak natočit. Třeba, jo. Přejdu kousek dál. Trošku ho natočím. Udělám klíčový snímek. Pojedu zase trošku dál. Kde už je vidět. A třeba ho ještě natočím takhle. S tím si můžete různě pohrát. Udělám klíčový snímek a takhle vlastně to dojede. Jo? A v závěru by to mělo vypadat nějak takhle. A třeba to můžu ještě celé, když si označím oba dva ty texty a tak a najedu si tady do 90. Ne, tady do 76. Hned za to udělám klíčový snímek, zajedu do 90. A oba dva tímhle příkazem velikost je nějak zvětším. A nebo třeba tady ten. Ne, chyba. Zpět. A oba dva. Nebo já udělám jenom ten jeden. Ten menší. Takže 76. Klíčový snímek. 90. A zvětším ho. Až ho umístím někde takhle. Podlahu dám. Ne. A udělám klíčový snímek. A podlahu dám taky trošku níž, aby mi tam nevadila. Jo? A když to pustím teda zase od začátku, tak to bude vypadat nějak takhle. Jo, můžete si s tím různě pohrát, pak přidat zase barvy, můžete udělat vlastně cokoliv s tím textem, jak si to takhle naanimujete podle těch klíčových snímků. Jo, můžete si s tím vlastně dělat libovolně cokoliv a pak už si to vlastně jenom od začátku, tak jak to máte, vyrenderujete přes tady tohle, ale to už jistě víte, to jsem dělal návod na rendering. Už jsem prostě dělal jeden tutoriál na rendering, takže hodně štěstí s animací textu a díky, že jste se podívali. Ahoj.